Já jsem si pro vás připravila na takovou jednoduchou fermentaci řetkvičky. Připravíme si svazek, očištěné, omyté řetkvičky. Já už to tady mám připravené. Můžete použít čtvrtky, půlky, plátky, jak budete chtít. Teď mám sklenici připravenou zhruba v 3/4 obsahu a vezmu si tlačítko. Takhle krásně tlačítko je součástí víčka. A odejmu a zase si tam zpátky přidělám. Takže teď si vezmu tlačítko, udělám trichtýřek, zatlačím a teď si tam dáme nálev. Ten už mám připravený dopředu. Říkali jsme si, že na litr vody použijete 20 gramů soli. Tak. Nalívám solného roztoku tolik, aby zelenina byla přikrytá a zároveň byl nálev nad tlačítkem. Teď už nezbývá, než dát fermentační víčko. Takhle připravené řetkvičky nechám na kuchyňské lince při pokojové teplotě fermentovat 4 až 5 dnů a poté dávám do ledničky a kdykoliv mám chuť, tak zase z ledničky vytáhnu.